Like a vás lidi, vítejte u dalšího videa. A než se vlastně pustím do svého díla, tak bych vám něco řekl na úvod, což je vlastně, že už zase začínám točit let's play s komentářem. Zrušil jsem let's play, protože mě to předtím nebylo a chtěl jsem je natáčet, ale já jsem vlastně rozbitý mikrák, jsem si už mi dneska přišel nový, tak jdeme se vrhnout na náš let's play Minecraft, to je Tvrzej 1.4.2. Jdeme na to. Nějaký svět, bude se to jmenovat třeba YouTube Tonak. Dáme si tam třeba si Bčka. Třeba. Snad už to všichni znáte, tak nemusím ukazovat jakože bonusovou částku, to snad všichni znáte, takže Dan a Crate. Borně, teď se na to mi načítá nějaký náš neznámý svět. OK. Co z toho vznikne? Se ukaž. Tam seš nějakou krávu. A sněžný biom. Nechám dotočit. Co to je? Trošku faily, ne? Aha, jak jsem měl YouTube. A už nic nebude, to jsou... What the fuck? By tady nic není. Co? Dobrý. Takže... Tady zobák. Řežíme nějaký... dřevo. Držu. Žádné snáším než ty krávy bučí úplně. Bohužel, máme tady žádné jiné dřevo, ale já už jsem nad tím trošku přemýšlel a už asi bych jakoby věděla, jak bych se asi zabydlel, ale to bude až ve druhém díle. Co to dělám? Aha, jsem blbej. Ale to v druhém díle, v tomto díle spíš budeme nashromážďovat už suroviny a tak. A je... Já se na tebe počkám. Hop, sakra. Tak. Z toho bude. Kaž to. Zatížíme několik. Těch. Cobblestone. Jsem nastydlaj, takže snad to ani tak poznat na hlas, já se omlouvám. Ale budu kašlat, takže snad to nebude vadit. Pardon, už předem. Tak jo. Mám potřeba určitě sekerku. Meč, viď, tak. Už mám všechno, tady to můžu udělat, hodit do ryti. Já bych si dělal ještě jeden krump. To jen tak. Hádejte, co vás čeká, kravičky, jatko. Myslím, že to je skeleton, úplně jsem... Ale každopádně to si to ovce, takže já bych chtěl tady nějakou ovci, protože si to si dal. Takže já mám vždycky na ty světy takovou smůlu, no ale tady ještě kravička. Já nenajdu žádnou ovci, ale chce to poušť, určitě to bude poušť, protože to sněžný biom, jak všichni se známe, ne? Že u sněžného biomu je vždycky poušť. Krucí písek. Ne. Tady se blbej, ty ovce hledají. Kde sníh? čuně, to krávy.
Ach jo. A to tady pokýlím. Zabíječka. Ale umři. Sakra. Je trošku láká. Slípka. Našel jsem tu všechny zvířata, kromě ovce. Asi jen ty kuře, no. Vypadá spíš jak kachna. Já si budu sbírat kaktusy na můj baráček, nebojte, nebude to kaktusový baráček, ale bude plot z kaktusů a budeme to právě na poušti. To nebudu dělat. Kaktusů je tu celkem dost, za což jsem rád, ale bych radši uvítal nějakou tu ovci. No. Pardon, já jsem teď nemluvil, já jsem přemýšlel nad tím, kde bychom mohli vydat nějakou pěknou rovinu, aby to tam bylo nějaký srozumitelný, jakový. Muset si dělat svíravý. Sorry. Kdo mi napsal na Skype, ale to mě nezajímá. Tak. Au. Co tak 30 určitě. Tak akorát teď to vyšla. Stáček. Skvělý. Buk. Ok, já bych potřeboval teď nějakou tu ovečku. Ne, kuřátko nechci. Já chci ovečku. Ne, ovečko. Nechcem ovečku, já chci ovečku. Já chci ovečku. Já chci ovečku. Ovečko. Ovečko? Ty nejsi ovečko, tak proto tě zabiju. Počkej, poštu slyším zombíka. Lol. Já teď něco... To mi dělej. Pojď. Mortal Kombat. Dobro, co? Rick, to si nečekala.
Nič. Jsem... Tak. Čekat. OK, tak já si tady zabijem ještě tady ty krávy. Došel krompáč. Šipi, tamhle jsem něco. Neřekl, že to byla další kráva a jenom její skvrná zadnici. Já ty krávy nenávidím, já to tady vyzabím. No, se nemůžete nadělit jednu ovečku, no 3 ovečky. No, bude stačit, ty, neutíkej. Ach, bože, žádná ovečka. Co je to za síto? Seeds of... Ach, bože můj. Snad ji najdem, ale já nechci prasátka. Chci ovečku. Pak budu potřebovat přízy. Já svůj baráček, bílý dřevo. No a džungla. Tam jsou taky hodně ovescí. Dobrý. Mám teď zabijáka se kirkou, ale jako nemám meč. To se zabiják, granát, který vybuchuje, haha. Pomer. Ale. Yes, jsou někde tamhle díky nevyrenderovaná mapo. Já vás vidím, já vás slyším. Tak tady jste, já vás tak dlouho hledal. Jenom abych z vás mohl nadělat postel. Dík. Dík. Ještě jednou. Ty krou, to jsou ovce. Dobrý, já se tě like, ty skelíku. Že by pláně tady. Se stejně. Ne. Takže už je noc, takže to už natáčíme dobrých 20 minut určitě. Jo, to jsem hledal přísy, což je super, ale já teď potřebuji ještě jednu ovečku. Fuck. To pro parkour skill nebyl úplně nejlepší. Já se bojím pavouka. A má, neohlížet se za sebe, neohlížet se. Ty krou, jsou tady. Výborně. Ty krou. Super. Ty vole. Ty vole. Fuj. Tak to byl hnusný pocit. To nechtějte. To zaš... Ty posraněte. No máš to. Teď on zavíčím.
Rompáče a já se musím stejně těžnout. Tak. My jsme našli ty ovce, tyjo. Si to jaký... Jak to je vlastně takhle, viď? Jo. Takhle. To tady vyspím. Oh. Co to je? Škoda. Už to nedokážu takhle postavit. Tak, já tu mám ještě. Máč mi taky došel. Nachází mi pomalu jídlo. Ty už si od nejco, ty se mě už bojíš. Nevím, jak bouchli kamarádi, ale já už umírám. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na pec. No, já jsem narazil na žádný uhlí. Si to budu muset zatím vytopit. To jsou fakt krutý začátky. Počkej, kde on ten osmý, já ho nesebral. Do ryti. Výborně. To nám vypis, jenom pár tady těch, abych se mohl najíst. No, já si myslím, že z tohohle videa by to bylo všechno. V příštím díle si vlastně... Ty zmetku! Kde se ty creepři berou? Ale a... Ty... Majde, vrať mi pec. Chci zpátky svůj pec. Mě sebral pec, ten zmetek. Dvouliční grand, ha? 3, 4, 5, 7, 8. Ano. I můj krafťák. To je hajzlík. Hej, vrať mi to, já to chci zpátky. Co se dá dělat? Teď budu agresivní, velice agresivní, já jdu zabíjet kuřata. Nudím se. Průklotě dobré kuře. Tak až se na to dopeče, já si to dopapám. To bude asi konec, no. To už by stačilo, ne, na dopapání. Jo, takže já se s váma učím. Pro tento díl je to konec. Těším se do dalšího videa. U dalšího videa si vytěžíme dřevo. A vlastně uděláme si baráček, nebo to, co stihneme za tu půl hoďku. Já se s váma loučím. Pokud se vám tento díl líbil, dejte like. Pokud se vám nelíbil, dejte dislike, ale budu radši pro ten like. Takže děkuji. Pro tento díl je to opravdu teď vše. Loučím se s vámi u dalších videí. Sledujte, komentujte, lajkujte, odběrejte. Čauky.